V centru města došlo k rozšíření stavebních prací, které se přesunuly až do horní části a vznikl nový provizorní průchod. Tvoří jej trasa vedoucí od přechodu prochodce před městským úřadem směrem ke kulturnímu domu. Co se týče stavebních prací, probíhá zejména příprava území obsahující demoliční činnosti, proto byly odstraněny spevněné plochy před prodejnami Pepko a papírnictví a dále část spevněných ploch v horní části centra v pravé polovině pěší zóny, včetně odbočné komunikace vedoucí kolem hodin k objektu Tatrovanka. Současně v centru probíhají práce spojené s přípravou podloží pod základy budoucího přístřežku tzv. Lašské brány. V následujících týdnech budou realizovány také vykopové práce pro pokladku elektrokabelů, slaboproudých rozvodů a veřejného osvětlení a dále pro rozvody závlahového systému. Počítá se i z montáží plastových boxů u retenčních nádrží, které se nachází v místech bývalého parkoviště pod zelným trhem a u prodejny Pepko. Pro pěší budou kromě hlavního koridoru zachovány přístupy ke stávajícím obchodům v levé části centra a do letních měsíců zůstane průchod kolem objektu Tatrovanky. Všechny tyto práce by měly být hotovy před letními prázdninami a poté bude zahájena realizace podkladních vrstev nových spevněných ploch. Jejíž povrch bude ve finále tvořit velkoformátová dlažba, žulové kostky nebo litý beton.